Thanks to EA for inviting me to this early access event. Děkuji společnosti EA za pozvání k předběžnému přístupu. Zdravím, tady je Adam Main a já vás vítám z Tomarengu, nového světa z rozšíření The Sims 4 nájemní bydlení. A již za malý okamžik započne příběh našich simíků, který je tímhletím novým rozšířením inspirován. Rozšíření nájemní bydlení se celé točí okolo vlastnění bytu, zžití se sousedy, ale i ohledně tady tohle nového krásného asijského světa. Rozšíření je již nyní k dostání na PC, Mac, konzole, Xbox a PlayStation, takže neváhejte a utíkejte si také zahrát. Pozor, pokud chcete tohoto rozšíření získat zcela zdarma a zúčastnit se mé soutěže, vydržte až do konce videa, kde si vyhlásíme soutěž. A naše siminka se právě teď do tohoto nového světa stěhuje. A má domluvené místo zde, v Píšťanech Tam Nang, což je tady tohleto malé místo, kde se nacházejí tyhle ty tři nájemní jednotky a my se nastěhujeme do tady téhleté. Siminka žije sama a jak vidíte, tak denní nájem nás bude stát pouze 70 simoleonů, no tak jdeme se teda podívat, jaké místo si to vlastně pronajímáme. Jsme tady docela brzy ráno a všímám si, že je tady docela chladno. Siminka se i hned ohákla do zimního oblečení. I tak zde v okolí slyší hromady opravdu krásných zvuků, která v minulosti vůbec neměla možnost slyšet, protože pochází z Sansequoy. A tak se jdeme podívat za tím, jež nám tady tohleto místo pronajal. Možná můžeme zkusit zamávat tady na kameru. A Lilia vstupuje dovnitř a všímá si, že zde to nevypadá úplně útulně. Jo, vypadá, že tady tohleto místo přece jenom tady nějakou dobu bylo bez toho, aby se o něj někdo staral. Eww. A Miles, tady simík nalevo, říká: ahoj sestřenko, vítej v Tomarengu, já doufám, že se ti tady u mě bude líbit. A načež odpovídá: u tebe? Ty jsi tohleto místo koupil? A načež Miles odpovídá: no tak jak jinak si myslíš, že bys tady ti domluvil to úžasné místečko? Jo, já tady vlastním, za pár šušňů jsem to tady sehnal a pronajímám to tady vlastně na nějakou kratší dobu pro místní a zároveň jsem se tady také přestěhoval. Přece jenom, když se podíváš do okolí, tak tady tohleto místo potřebuje mít vždycky někoho po ruce. A načiž Lilia úplně říká: no, tak jen se mě na tvůj byt a hned tak vypadá. Já jenom doufám, že ten můj vypadá stejně aspoň jako ten tvůj. Siminka Lilia se nemůže nabažit příběhu, který si Mick Miles vypráví. Obzvlášť ten poslední byl opravdu pecka. Celá konverzace díky němu získala úplně nový rozměr. Dalo by se říct, že Siminka Lilia má v oblibě příběhy. Myslím, že příběhy určitě v oblibě mít bude. A to proto, že když se podíváme do jejich vlastností, tak ona zde má vlastnost družná a zároveň také vlezlost. Tito simíci se přímo vyžívají v drbech, slídění a čmuchání. Vůbec neumí respektovat hranice ostatních a nechápou omezení osobního prostoru. Daří se jim nicméně všemožnými způsoby objevovat tajemství. A i když Lilia má špatný vztah s rodiči, tedy přesněji nemá příliš moc dobrý vztah s mámou, mají spolu dokonce špatnou kompatibilitu, tak jí psala zprávu, že teda dorazila na místo, že to tady vypadá skvěle a že strašně moc děkuje, že to takhle zařídila. A jak vidím, tak Miles náš si teďkom vlastně přivádí k naší jednotce. To je tady tahle, ta říká: je to jen tvoje, vstup si tam, kdykoliv budeš chtít. A ona ještě vůbec neví, co jí vlastně čeká. Nicméně i tak vstupuje dovnitř, kouká se a říká: jo, bude to tady cítit pořádnou zatuchlinou. V podstatě ten byt je úplně stejná kopie toho, co má vedle Miles. A je tady hromada plísně, jsou tady hrozné skvrny na zemi. Vypadá to tady, že kdokoliv tady žil předtím, tak tady už pekelně dlouho teda neuklízel. Přicházíme zpátky a Miles říká: tak co, je to byt podle tvých snů? A ona říká úplně: já vím, že jsem trošku zelená ďáblice a vím, že ty taky. A úplně oceňuju tady tu odpadkovou rostlinu, kterou pro mě si tady přichystal před mým bytem, ale na Sulány teda bylo líp. A proč jsi vlastně odstěhovala, ptá se Miles. Natěž Lilia odpovídá:
No, víš, nebylo to úplně ideální. Natěž Miles říká, ale já jsem si myslel, že jsi tam našla toho pravého. Teď přece, když jsme byli na poslední dovolené spolu, tak to tak vypadalo, že se s Lány už nikdy v životě nehneš. A na to Lily nějak neodpověděla. Miles zatímco tady stříhá bonsai, tak říká, jo, jen pro zajímavost, tady je tvoje nájemní smlouva. A načiž Lily říká, ale je to vážně nutné? A on říká, no tak jako jsi tady oficiálně, takže samozřejmě ano. Tvůj nájem tedy je 70 simolónů na den. Máš tady aktuálně nájem na 5 dní, pokud všechno bude v pořádku, tak to samozřejmě prodloužím, pokud budeš chtít. Máme tady nicméně pravidla, kvůli tomu, že to stojí krátkodobé pronájmy, to znamená žádné společenské akce, žádné hlasité zvuky, můžeš tady bydlet pouze ty, žádné prostě hromadění odpadku. Ale naopak jsme pets friendly, to znamená, že pokud chceš přivez nějakou kočku nebo pejska, ty asi nemáš, že? Tak můžeš samozřejmě a taky. Ne, že to budeš vlovat duchy, jo. To se prostě u nás nesmí, neptej se proč. A věřte mi, toto, ač se může zdát docela triviální, tak je přesně to, co Lilia od svého života aktuálně chce. A vážně, podívejme se zde, tady na aspiraci je aktuálně vybíravá obyvatelka. Její přání je bydlet pro nájmu, už bydlí, setkat se s sousedem, už má skvělého souseda a zajistit, že majitel objektu přišel do vaší jednotky. To se nám aktuálně ještě jakoby nesplnilo, ale věřím, že v momentě, kdy ho tady pozveme po druhé, tak se nám to už splní a bude moc pokračovat dále. Lilia se stěžuje, že má hlad. A jak vidíte, tak Miles tady pro nás připravil něco dobrého na grilu, tak se tady společně můžeme posadit. Vidím, že taky jde si vzít. A také si všímá jedné věci, že v tom odporném bazénu, který vypadá, že už nikdo roky nečistil, někdo plave. A samozřejmě se Miles se ptá a říká, ty prosím tě, už to tam je pro boha, co to je za týpka? A Miles říká, no, to jsou si teď naproti tobě, ahoj. A on teda jenom prošel, bez jakékoliv pozdravení, zaplaval si, tady rozplašil holuby, ne, co si stěžoval a odchází domů. Nicméně to nijak jako Liliu nerozhodilo, nijak divnej to ve výsledku nepřišlo, ona je prostě jenom ráda, že je ráda. Já říká, tyjo, nechci úplně být zlá, ale jako má tady docela zimu. Což je pravda a chladno tady opravdu docela je. Načež tady Miles říká, no ani mi nemluv, ještě pár dní zpátky tady bylo tak nesnesitelné horko a z ničeho nic začala takové obrovské chladno. S tou planetou se vážně něco děje. Pořád to říkáme a reálně nás vůbec nikdo nechce poslouchat, načež odpovídá Lilia. Nicméně Miles společně s tím nám prozradil nějaké tajemství trable s ovocným koláčem, hele. To vidíme, že jsou dobří kamarádi, bratrané sestřenice, vtipálci spolu, oni majitel objektu, mají jsou kamarádi na králíčkovi, si soused, je tady to opravdu hodně. Trable s ovocným koláčem, seznamování s novými sousedy má prý být zajímavé, jenže pro mě z toho byl ten nejtrapnější den v životě. Protože při vítání sousedů prostě potřebujete ovocný koláč, bez toho to ani nedovedu si představit. Jinak by se mohli novém bydlení připadat hezky. Že toho dne jsem bohužel upekl ten nejhorší ovocný koláč v dějinách. Na svou obhajobu musím říct, že do mi do očí svítilo sluníčko. Takže jsem si nemohl všimnout, že místo cukru odměřuju sůl. Věřte mi, prosím. Jo, takže já asi tak nějak chápu, že to je ten důvod, proč se tady ten simík vedle, kterému připravil ten odporný ovocný koláč, s ním nebaví. No ale naštěstí všemu není konec a přece jenom odpoledne se počasí trošičku umoudřilo, takže oba dva naši simíci si zde šli zaplavat. Načež Miles se vlastně ptá, hele, prosím tě, kolik je ti vlastně let? A Lilia jenom říká, no, já teďkom vlastně budu slavit brzo na narozeniny. A Miles říká, tyjo, tak to bychom měli ale jako nějak ve velkém oslavit. Budu to slavit doma, nebo? A než Lilia říká, ježiš, tady v tomhletom? Ne, hele, není tady nějaké jiné místečko? A Miles říká, jo, tady vedle je prý docela dobrý klub, ale upřímně já jsem tam teda jako moc nebyla. No, ona mu prostě odpovídá, klub? No tak to je skvělé, já teda absolutně netančím. Ale pokud je to opravdu ten klub s tou výřívkou, který jsem viděla po cestě, tak tam bych šla vážně ráda. Zakračíme, že tady ještě jakoby něco je. Tyrkysový střapec jsme našli.
I don't know what it's good for, but thank you, I guess. A jsme už v klubu a tady někteří simíci přivítávají Liliu a říkají: tyjo, ty tady jsi nová, tebe tady neznáme. Nám tady zase až tak hodně cizích simíků běžně nechodí, takže odkud jsi? Ale já říká: no já pocházím ze San Sequoia, takže za oceánem, tyjo, to je dálka, jak jsi tady dostala? Načež vlastně Lili odpovídá: no já jsem tak trošku byla na půl cesty v Sulány, žila jsem tam nějakou dobu, ale prostě najednou jsem tady se ocitla. Žádné další otázky, prosím, jo? Tak Vanessa tady říká: dobře, tak na naši novou spolubydlící v tomhletom nájemním městě Tomareng a koupila všem tady Virgin Kairi Prihili něco. Vidíme, že s tím ikonou to zjednodušená nealkoholická verze. I'm not sure if it's nealkoholická. To uvidíme za chvíli. Si všímám, že Denzel společně s Milesem zde vyrazili na kola. A ten tady to kolo nechává. Nevím přesně, kde byli, jestli se šli podívat zde, netuším. No a s nějakým tím pitím, co se tak holky společně taky zároveň baví, tak Lilia začala být trošičku více upřímná, říkat, jakože má třeba narozeniny, také říká, že se prostě v Sulány zklamala a tak podobně. A načiž Vanessa říká: tak to znám místo, které se ti určitě bude líbit. Hele, jestli to nevadí, necháme tady tvého kamaráda, který před chvilkou stejně nevím, kde odešel, a zaskočíme si o pár ulic vedle. A holky se přesunuly sem, tady na noční market, který, ač všude jinde už pomaličku zavírají, ten právě teďkom otevírá. A jsme tady u prvního místa, kde teda prodávají jídlo, když půjdeme tady vedle za roh. Zde máme co? O, zkusíme nakupovat tady, hele. Můžeme zde koupit brambory, cukr, hele, duhovku, to bych si celkem rád koupil. Nádobu na kuličky a sulánské víření, jakožto památku, že na Sulány prostě byla. 120 simoleonů je teda docela hodně. Nicméně jí nejvíc zaujalo tady na téhleté straně právě nějaké zajímavé barevné jídlo, které se jmenuje Halo Halo. A tady, jak vidíte, Tylin říká: jo, tohle je to nejlepší, co tady máme. No, tady tleská Lilia. A Vanessa si lehá na zem a říká, protože stále asi krásně, říká: podívejte na tu hromadu světel. A Lida říká: tady jo, krásně to všechno svítí. A ona říká: ne, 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 podívej na ty nádherné hvězdy na obloze. Ježíšek se letos netrefil a pod stromečkem nenajdete nové rozšíření DSM4 nájemní bydlení? Nevadí, je tady Adam Main, aby jednoho z vás obdaroval tímto novým rozšířením. Musíte mi ale prokázat, že jste byli hodní. Udíkejte dolů do popisku pod tohleto video, popřípadě k připnutému komentáři, otevřete odkaz, vyberte soutěž a splňte veškeré úkoly, které na vás čekají. Pokud jste můj kanál bedlivě sledovali, tak odpověď na otázku dáte raz, dva. Nezapomeňte se pak po tady tohoto video vrátit, napsat mi zde komentář soutěžím a klidně připojit i nějaký váš pohled na tady tohleto nové rozšíření. Soutěž o rozšíření DSM 4 nájemní bydlení pro PC probíhá až do konce roku, tedy 31. prosince 2023. Kód do soutěže vám přineslo EA Creator Network. Přeji vám všem hodně štěstí. Holky se vracejí domů a jak vidíte, jsou trošičku v napilejším stavu a zároveň jsou taky trošku víc hlasité, než by úplně hlasité být měly, když tady vcházejí do bytu nebo do jednotky právě od Lilie. A načež nám vyskočila tady tahletá zpráva, porušení nájemního pravidla, Nešek by měl být celý o tichu a ohledu plnosti. Domácnost Evans z jednotky 3 písečný Tamnang totiž nedodržela ticho a klid a byla otravně hlasitá. Majiteli objektu byste měli zaplatit pokutu ve výši 250 simoleonů, jinak vás čekají ještě vážnější následky. Oh well, no my to tady takhle hezky schováme, budu dělat, že jsme to nikdy v životě neviděli a neslyšeli.
Holky se teda loučí, říkají prostě, že je ráda, že v pořádku došla domů a jde si tady lehnout do ne úplně ten nejkrásnější postele, but co jiná zbývá, že nám, že jo, no. Semenka Lilia patří mezi vlezlé simíky. Ve světě tajemství a pátrání po nich vlezlí simíci kralují. Vlezlí simíci mají méně zábran a často se pokusí vytoužené informace simíka vypáčit. Ne všichni jejich nadšení dokážou docenit, ale to je rozhodně při pátrání po žhavých drbech nemůže zastavit. Také se rychleji učí dovednosti fotografování a psaní. Máme velice brzy ráno, ona se budí a je znuděná. Nedostatek drbů. Oh well. Všímá si, když se dívá tady takhle z okna, že jako venku teoreticky nikdo není a zkusí jako nenápadně zde nakouknout, jo. Říká si, jo, budu dělat jakože nic, ale nebudeme tam nějak klepat, dáme pouze odposlouchávat. Ojma. Oh, parsa. Ka. Oh, boroj. Okay. Simínka Lila zjistila, že simík Denzel má tajemství. Oheň je krásná věc. Oheň je velmi mocná věc, dává nám možnost vytvářet lahodná jídla, zajímavé vynálezy. Zároveň nás ale také ohrožuje množným zničením a zánikem. A já prostě z nějakého důvodu nemůžu přestat myslet na tu jejich ničivou náturu, která mi přijde svým způsobem nádherná. Občas, když vařím na sporáku nebo na grilu, téměř toužím potom, aby můj kulinářský výtvor začal hořet, abych ty nádherné plameny znovu viděl. Jen aby to tu alespoň trochu žilo, víme? Ale rozhodně bych svoje palačinky nikdy nezapálil. Úmyslně. To ani náhodou. Dobře, on říká, hele, vy jste tady odvedle, pojďte dál, co tam děláte u těch dveří? A Lilia úplně, já jsem tady nová, jo, ale já jsem vám nic nepřinesla, já se omlouvám. Vidíte, že se naučila pozdrav v Tomarany. On na to nějak vůbec nereagoval, neoplatili to. Jo, pardon, oplatili to až teď. Ona říká, mně se pokazil záchod. Mohla bych si skočit k vám? To je ten důvod, proč jsem tady jako vlastně přišla. A načiž říká, tak samozřejmě, to není problém. Takže ona jde použít tady ten turecký záchod. Iu, ale tak co zbývá, no prostě. Bolí ho za krkem, asi se špatně vyspal na tady tato hrozné postele, což se není vůbec čemu divit. Máme tady možnost dát pronájmu a máme tady nějaké věci, které můžeme začít dělat, například navrhnout pořádání dne údržby. Co tam je sousedský pokec, hele, půjdeme na to trošičku pomalej. OK, co to je za výraz tady tohleto? Hele. Jo, oni se jako baví ve stylu takové to jako, tady je to docela hrůza, co, jako, docela vtipné, fakt, se musím smát té animaci, ona je úplně perfektní. Pochválíme mu dům samozřejmě. Simínka Lilia a simík Denzel teorizovali ohledně náhlého nárůstu počtu simíků, kteří mají potřebu špehovat ostatní. My o vlku a vlk za dveřmi. Odkud se vzali ty dalekohledy? K čemu ti simíci všechny ty informace potřebují? Nepracují náhodou pro trpaslíky? Jde vidět, že se Lilia snaží nějakým způsobem zamluvit to, že ona sama je slídilka. Ona dalekohledy by the way i tady a trpaslíky máme taky hned tady. Takže kdo ví, hele, kdo ví, jo? Nemůžeme prostě soudit tady do toho, že jo? A dívejte, von Denzel, i když nevypadá, že by byl zcela a upřímně úplně milej simík, tak přišel a tady před dům naší simínky a začal tady sázet nějaké kytičky, nějaké rostlinky, ale pak to vzdal a jde si driplovat s míčem. Návštěva majitel objektu. Majitel objektu je na cestě, aby probral porušování pravidel nájemní smlouvy. OK, klepe nám bratránek a máme tady napsáno uvítací výbor zároveň, ale. Je taková jako ve stylu, paní, vás tady teda sousedů je? A oni říkají, jojo, a my tady bydlíme vlastně naproti od vás a prostě tady Miles, náš miláček, nám říkal, že se tady stěhuje někdo opravdu významný a tak jsme tady pro vás něco dobrého upekli, něco dobrého navařili. My víme, že prostě tady ta naše komunita je taková semknutá, víte, a dle mého
Každý by se zde měl být cítit vítaný, i když to na první pohled se tak nemusí zdát. Jedna věc je pravda, takže ti sousedé jsou skoro až přehnaně milí, ale přinesli nám ovocný koláč, takže se na ně asi nebudeme úplně zlobit, že jo? Načež Miles přichází a říká: hele, překvapení, a Livia jako, co se děje? No, říkal se, že máš narozeniny, takže tady. Malá narozeninová oslava, hele. A tak z ničeho nic, prostě aktuálně pořádáme narozeniny, no. Nicméně Miles si také bere Liliu bokem a říká jim: domácnost Mink Evans byla přistižena při porušování pravidel. Tentokrát vás nejen s varováním, ale při příštím porušení pravidel nebo pozdním zaplacení nájmu to už tak jednoduché nebude. Kontaktujte majitele objektu a zaplaťte pokutu za všechna porušení pravidla nebo spožděný nájem dřív, než vaši domácnost vystěhuje. Máme tady dokonce, jak můžete všimnout, kdo je tam, kdo pak je to za to, že není to náhodou majitel objektu, nevystěhuje Siminku Lilia. Strach z vystěhování. Úspěšně komunikujte s majitelem objektu. Možná by majitel objektu nebyl tak děsivý, kdyby k sobě byli trochu přátelštější, pak přece nemůžete někoho jen tak vykopnout, no ne. Vyberte majitel objektu a požadejte na něm přátelské nebo romantické interakce. Romantické interakce, to asi nemůžeme s Betránkem. Abyste se trochu strachu zbavili. Miles říká, že si zde soused, pravděpodobně myslí tady tohle souseda, ale nejmenoval, myslí, že není úplně vhodné, aby tady chodila v půlnoci prostě nahlas, aby tady křičela, dělala prostě nepořádek a tak podobně. A že samozřejmě Miles říká, že chápe, že jsou rodina, ale že jednoduše prostě pravidla platí úplně pro všechny. A taky by se jí prostě nelíbilo to, kdyby tady, jak on se jmenuje, Denzel, dělal nějaký nepořádek. Postup ohledně strachu. Po první úspěšné společenské interakci s Siminkou Lilia cítí sebejistěji ohledně rozhovoru s majitelem objektu. Aby mohla skutečně konfrontovat strach z vystěhování, bude potřebovat více času. S dostatečným úsilím a povídáním s majitelem objektu znovu zítra tuhle překážku ale jistě zdolá. No, nicméně, my se teda vracíme zpátky k samotnému slavení narozenin, protože dívejte se na to, oni tady Lily nachystali takhle krásný dort, který si může přijít svouknout. Lily já ten dort svoukává a přeje si, aby byla zde šťastná. A zároveň jí také musíme vybrat a třetí vlastnost. Buď jí můžeme dát jelimánství, anebo jí můžeme dát dítě vesnice. A já si myslím, upřímně, že to jelimánství se na ní docela hodí. Jsou to simíci, kteří jsou ač otravně dotečení a někdy jsou reakce na ně polarizující. Jelimáni mohou být času společensky nedbalí, ale jsou až rozkošně nadšení do života. Nicméně ta vybírová obyvatelka stát se dokonalou nájemnicí a sousedkou v nájemním bydlení jí zůstává. Zároveň s tím má také promoce, úspěšně absolvovala dokončila studium na střední škole, to znamená, budem také na promoci samozřejmě. A tak ten den, který se zdál, že může být docela špatný, a nakonec se proměnil v docela fajnový. To Lilia netušila, že jí to nejhorší teprve čeká. A ptáte se proč? Protože právě teďkom dorazil sem. Z jakého důvodu se tady sem z nenadání zjevil a kdo ho vlastně pozval? Jakým způsobem Lilia zaplatí pokutu a bude mít poté vlastní nájem? To jsou otázky, které se snad brzy dozvíme v některé z následujících částí téhleté série The Sims 4 nájemní bydlení. Všem vám moc krát děkuji za sledování. Nezapomeňte, že na mém kanále probíhá soutěž. Držím vám všem palce. Připomenu, že pokud se vám video líbilo, vážně moc mě potěší, pokud mi dolů hodíte like, napíšete komentář a nebo se přihlásíte k odběru, ať vám třeba další epizoda nebo novinky z The Sims 4 neutečou. Souhlasím, kočičko, souhlasím. Mějte se krásně a u dalšího videa se na vás těším, suzul.